utekla mi slepice na Valentína, ale co s tím budu dělat? Takže držku, ty potvoro. Já vás dneska vítám u speciálního dílu, dobře, netočím. Tenhle ten creeper, musíme ho zabít. On umí otvírat dveře. Tohle je můj známý dobrý Pepa a tamhle je Pája, to je otec Pepa. No čau tyhle, co mě hituješ? A počkej, až se k tobě dostanu. No pojď sem, pojď sem. Jen mu dej, jen mu dej. No. Je pro mě, táto, tyhle. No tenhle ten. Hele, creeper! Já ho nemůžu zabít. No dobrý, tak to se začí. Tamhle je creeper. No, takže já vás tímto zvláštním tuto killu. Tímto zvláštním na svým speciální, nebo ne speciálním, ale a milovaný. Milujem. Vydání, nebo podání. Maséra. Mám tady všechny známy a všechny slyšený důvodce. Tak já si... Takže to jsem všechno měl, hele, tam pokračuje creeper. Nalevo je můj... Blablabla, prostě... No, vypadí tyhle všechny. Další druhý srdíčko z lásky spolu. No jo, no. Když mi chceš nejít tohle šet, tak. Jinak hrajeme, jak to můžete vidět. What the fuck? No pojďme, tady je jedinej tady hodnej táta. Mi chceš vůta zhodit, ten mám svůj. To taky. Jo, hele. Vrať mi to. Vrať mi smradla a boty. Já tě zabiju. Zabiju lopatkou. Víš, jakou máš výhodu? Láska kvete v každém směru. Jak já mám tu nevěru, můj dům mě napadli, však všichni, kde jsi, jak a jak šel, jak dopad, ej kej. Chcete vidět krávu? Jo, nějakej Pepa miluje Pepu.